trenér zamyšlený, emoční inteligence Clouma ještě. Takže dneska dnešní hodnocení utkání bude trošku radostnější, předpokládám. No radostnější určitě bude, protože jsme otočili nepříznivý zápas. Jsem na to hrozně rád, protože jsme teďka měli 4 zápasy bez vítězství. Nic se nám nedařilo a tenhle zápas se nám povedlo otočit a doufám, že nám pomůže do dalších zápasů. No. Když to zhodnotím, tak to byla trošku divočina se vším všudy. Mělo to emoce, náboj, mělo to otočení výsledků, bylo 5 gólů, byly tam emoce, fauly, šance. Když zhodnotím náš výkon, nebo když to vezmu, ještě obecně, tak si myslím, že by tomu zápasu slušela víc remíza, kdy první poločas byl soupeř lepší, my jsme byli lepší druhý poločas, takže z tohohle pohledu si myslím, že by tomu slušela trošku víc remíza, my jsme byli šťastnější. To se ti to kecá, když jste vyhráli. To se mi to kecá, no já mám hroznou radost, no. Ale když to vezmu od začátku, tak kdybych si nahrál první poločas do kamery, tak to můžem každý týden pouštět, protože opět to první je, no, poločas špatný a hlavně opět do 10. minuty, teďka tentokrát do 5. minuty, to je první roh soupeře a my z toho dostaneme gól. Jsme těch gólů z rohu dostali hodně moc, tak jsme místo zónové obrany zkusili to změnit a bohužel jsme zase dostali z toho góla. Pak soupeř byl lepší. My jsme si teda vytvořili asi jednu nebo dvě loženky, které jsme neproměnili, ale ten první počas soupeř byl lepší. Nám chybělo všechno, nám chyběl pohyb, důraz, kvalita, ztráceli jsme jednoduchý míče, neposlouchal nás balón a bylo to o tom pohybu a o tom si věřit. A potom jsme neměli jsme důraz v prostředku hřiště. Do druhého poločasu jsme to trošku prostřídali, apelovali jsme na větší pressing a vstoupili jsme dobře do toho poločasu. Trošku z nás chladil hnedka inkasovaný gol, ale naštěstí se nám podařilo teda snížit a potom jsme měli kliku, že se nám podařilo využít asi 2 nebo 3 breakové situace a otočit to. No. Pak bohužel trošku mě mrzí, že jsme neudrželi trošku nervy, že jsme se věnovali soupeři rozhodčímu, že jsme zbytečně faulovali a tím jsme se dostali pod tlak, protože pak z těch standardek soupeř to samozřejmě kopal do vápna a v našich situacích to vždycky může skončit brankou, ale kluci tentokrát to zvládli dobře a naštěstí teda se to podařilo otočit, no, a vyhrát, takže moc děkuju klukům, že ten druhý počas to otočili, ale příště prostě musíme makat od první minuty a pořád na to apelujeme a potřeba se z toho poučit, protože příště se nám to prostě podařit nemusí. Když se to řeknu diplomaticky, tak se mohlo říct, že se podařilo střídání, tak jemně, aby se nikdo neurazil. A za druhé tam zaznělo to, že bys to mohl pouštět do nekonečna to video. A já se zeptám, už jste někdy na tréninku to video pouštěli? Pouštěli jsme si video jednou v přípravě na soustředění z Trutnova a teďka. Vy zahodnocujete moji práci. Já jsem měl připravené, ne, já se omlouvám. Měli jsme připravený jednou video v pátek, ale do toho nám, zní to blbě, ale do toho nám, víš, tam v Chudonicích byla nějaká oslava. Jste si měl na televizi ven. A teďka doufám, že na to bude trošku jít času, no. Teďka těch zápasů bylo poměrně dost. To Anglie. A kromě toho svátku 28. září už bychom měli hrát všechno víkendy, takže doufám, že se k tomu videu dostaneme. Zaplať pambu za něj, ale co se takhle s kukama bavím, tak sledujou ty zápasy, sledujou i hodnocení, tak doufám, že si z toho každého zápasu něco vemou. A co se týče toho střídání, no tak s Vyšehradem se mi třeba zase nepovedli, no, takže já jsem rád, že... Tyhle ty dva, co tam šli, co tam de facto to rozhodli skoro, když tak když jako to přeženem. Rozhodl to, jo, tak jako přišel tam pak 30 minut před koncem Smáďa a Podhája, který hrajou za 19, patří do mladšího dorostu věkově. Samozřejmě oživili to, protože to jsou rychlí hráči s tahem na branku a bylo to otevřený, šli jsme do breaků, ale,
ale nebylo to jenom o těchto dvou hráčích. V druhém poločase si myslím, že všech 11 hráčů předvedlo skvělý výkon. Jo, ten první poločas bohužel nám nevyšel a nevyšel všem, jo, ale chtěli jsme to oživit, tak prostě dva hráči jsme vystřídali. Ale je to o tom, to, co říkáme, no, jako je to manšaft jeden, je to mladší dorost, starší dorost, je to mladší dorost A, B, prostě hrajeme všichni a musíme makat a když se někomu nedaří, tak musí zaskočit jiný. Jako. A dneska jsem rád, že se to povedlo a musíme takhle pokračovat dál. Tak fajn, tak díky bezpečnou moc. Cestu, čau. Díky taky.